strana čtyři, plný čtverec, cvičení 4. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Aha, zase je tady hodně příkladů, které máme vypočítat. Kdo to víte i hned z hlavy, z paměti? Skvěle. Ale možná, že někdo bude potřebovat pomoci. Tak, co nám všechno může pomoci? Mohou nám pomoci kolečka. Zkusíme si to na prvním příkladu. 4 bez 3, takže přišel bez a 3 nám škrtnul a zbylo nám jedno neškrtnuté. 4 bez 3 rovná se 1. Nebo si vám můžete vzít do počítadla. Na dopočítadle ukážete matýskem na čtyřku. Bez tří. Vemete si trojkový pásek a od čtyřky ho přiložíte a tady vám zbudeme zera. Zkusíte tam nějak jej vložit. No měl by se vám tam vejít pouze pásek jednotkový s číslem jedna, protože čtyři bez tří rovná se jedna. Nebo můžete zkusit počítat na číselné ose žabí závody. Tak to si vemete nejdříve zelenou pastelku a naskáčete čtyři skoky. Raz, dva, tři, čtyři. Potom si vemete modrou pastelku a naskáčete tři skoky, ale pozor, je to odčítání bez, musíte se vrátit. Takže dole, bez jedné, bez dvou, bez tří. No a nyní se, si vemete červenou pastelku a podíváte se, kolik skoků ještě zbývá červené žábě, aby doskákala až na začátek. Pouze jeden. Čtyři bez tří rovná se jedna. Mnoho příkladů, tři možnosti, které vám mohou pomoci. Ale pokud to umíte vypočítat z hlavy a dobře, to je úplně to nejlepší a nejrychlejší, takže vám přeji hodně štěstí.